keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol. Sem stará, ale ty unavená zahrada. Moje kůže je suchá a rozpraskaná. Zuby mám vylámané. Záda mám ohnutá a bolavá. Třeba ho přestěhovat úplně na jiné místo, odněli jsme, jo, třeba ten, nebo spodek zahrady třeba jakoby pro školku, ten vršek, tam se třeba mohlo udělat na nějaký pískový hřišťáku, třeba na nějaký mini fotbálek, já nevím, ve skončišti, že jo. Tak to dobře vymyslet. Neustále nějaký problém, je to tak. Oni se hlavně dělali ty sloupy před málo pár lety, ale teď nám se nějak vylítli a jsou furt. Si určitě tam napiš ten tým, já nevím, jestli maminky budou souhlasit všechny. Můžu vás tam uvést? Můžu vás tam uvést? Můžu vás tam uvést? Nejdřív se vás zeptám. Které místečko se vám na zahradě nelíbí? Mně se líbí všechno. Které se nelíbí? Domčo. Mně se nelíbí u té zadi, protože tam to všechno padá. Daneček. Mně se nelíbí ta studna. Ano. Danečku, proč se ti nelíbí ta studna? Mně se lítají vlasy, protože je stala a rozbořená. Danečku. Co tobě se nelíbí na naší zahrádce? Koukejte, housy! Je tam ta hromada hlíny. Aha. U toho domu. Nahlas. Tohle se nám nelíbí. Proč? Protože bychom na to mohli spadnout.
Zuzku, kde se ti líbí na zahrádce? Kde si rád hraješ? A co na písku? Na hlas. Hrát si ve stromech. Ve stromech? A kde si ještě rád hraješ? Třeba... Já. Tinko, kde se ti líbí na zahradě? Co se ti líbí? Kde si ráda hraješ? Na pískovišti. Uh-huh. Adámku, kde se ti líbí na zahradě? Kde si rád hraješ? Děti, nepřekřikujte se. Musíš mluvit na hlas. Rád si hraješ ve stromech? Dobře. Mně se líbí pískoviště. Mně se líbí pískoviště, protože se mi líbí příroda. Nám se tady to líbí. Líbí se nám to, protože tam můžeme. Jednou. Mně se líbí lavička. Tak, teď se zamyslete nad tím, děti, co by se vám tu líbilo nového a co byste tu chtěli změnit, Danečku. Já bych tady chtěl houpací gumy. Výborně. Barunko, co ty? Houpačky. Dobrý. Maruško, co bys tady chtěla ty nového, co by se ti tu líbilo? Houpačky. Elinko, co ty? Co by si chtěla? Kolotoč, Elinka by chtěla kolotoč. Kristýnko? Taky kolotoč. Matýsek neví, tak Jonášek. Já vím, já už vím. Já bych chtěl novej bazén. Výborně, Tomášek. Výborně, Damiánku. Ano. Já bych chtěl tu jít nový hopto. Abych chtěl tu novou prolejzačku. Výborně. Zbyněčku, co tobě by se tady líbilo nového? Co bys tady změnil na zahrádce? Co by se ti tu líbilo? Zatím nevím. Dominiku, co ty? Já vím, já bych se chtěl z kamenu tunel. Tunel z kamenu? To jsem vymyslel já. Co ty, Zbyněčku?